No. Ještě zítra máme směnu, máme zítra odpolední máme. Já nemám, až s Míšou. Ty jsi to zrušila? Ona mi to řekla, a když jsem měla s ní celodenní, tak jsme si to prohodili nějak. Něco, že jí se hodí mít 16. To vůbec nechci vědět. Jako já jdu dneska, že ho chlast. A jo. A to bys nechtěla jít? Já mám 2 dny volno konečně. Nechci mě žít. Segře 25. You want water? Yes, pop ice. With. Dáme 90% let a 10% ice. To teda water. It's Friday, I'm in a drunk right now. Just have to right now. Vítám se v krajině, ale brat. Before I let you Max Turner. She came out. Who is that? Dá se vykouknout? Who is that? To řeknu. Mě šikanoval a má kladám to mě. To mi pak řekneš. Ty to neříkej. Ještě, že jsi to viděla. Nejlepší korektor. On je hodně kontroverzní, ale za mě Hourglass. Nepoznali jsme v práci. NASA. My jsme sestry. Tak pár měsíců. No já vás miluju, ale... Já bych dělal gangsta. Ne, právě že neboj. Už se tady někdo na tebe naběhne. Ale i když nejsme v Ameru, ale jako nikdy nevíš. Můžeme chodit. Já se jenom kousnu. Nejlepší pro tebe. Kam ten červený? Ale vypadá jak ten, já jsem ten Starbucks, ten 2016. Já jsem to taky slyšela, že to je hnusný, ale já tomu nevěřím. Ale já jestli tam budu, tak já řeknu, ať mi tam dají tu vanilu. Litér, místo toho mangovýho. Něco si můžu stýsnout, pokousat, spapat. Ty vole. Kámo, že bych si fakt nějak položila, teď mám to, já jsem fakt viděla to úplně křiku normálně. Já jo. Jsme se ano.